'Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side PCH. Lidičky, zdravím vás, Národy Family. Dneska jsem si rozhodl, že budu dělat masové holky takzvaně, které budou plnění. Za chvíli mám tady hezky. Mám tady hezkové hezky. Ten jsem na tepal. Na to dá. Mělo to na Corona, mám do toho nasekaný na to, na zauzený, sladký, aby to mělo takovou lepší barvičku. A můžeme tam dát lidi. Vypadá Národy Family, když už večeří. Holky. No, a je to výborný. Jaký to je, maminko? Výborný. Výborný. Takhle to vypadá. Můžu pak potat táto, nebo to budeš mít skvělý. Jo. Tak, lidičky. Sloučí se s vámi Národy Family. Dejte like. Dejte zvoneček. Odebírejte a zase někdy příště. Čus!